Na Krásné Louce v Mladé Boleslavi pokračuje výstavba nové lávky přes řeku Jizeru. Přemostění povede podél stávajícího železničního mostu a bude sloužit pro pěší a cyklisty. Součástí investice jsou také navazující cyklotrasy. Kdo se byl třeba podívat tady na Septemberfestu o víkendu, tak si mohl všimnout, že tady ty práce skutečně jako hodně pokročily. Není to jenom o té lávce, která má vzniknout vedle toho železničního mostu tady u Česany, ale je to i vlastně o přípravě těch cest, které budou pro cyklisty, pro inlinisty, ale i pro pěší. Bude to více než 1 kilometr vlastně steze, které tady budou udělány, a jsem rád, že se nám podařilo skoordinovat všechny ty akce, které tady byly, ať už na jaře nebo teď na podzim, protože nechtěli jsme přijít tady o ty tradiční věci, jako je kolo pro život a další. Lávka je projektem statutárního města Mladá Boleslav a vyjde přibližně na 74 milionů korun. Určitě bychom to nedokázali stavět jenom z našeho rozpočtu. Podařilo se nám na to získat 32 milionů z Evropské unie a zároveň musím velmi poděkovat nadačnímu fondu Škoda Auto, který přispěje svými 26 miliony korun. Bez nich bychom to skutečně nezvládli. Jsem rád, že i do výběrového řízení se nám nějaké firmy přihlásily, takže jsme nemuseli třeba jako v těch jiných projektech, které tady máme, tu realizaci posouvat někam do těch dalších měsíců nebo let. Stavební práce běží podle plánu a počítá se s dokončením v dubnu příštího roku. Harmonogram se plní, to znamená někde v dubnu příštího roku by mělo být dokončeno, což je fajn, protože na tu jarní nebo na konec jarní a na tu letní sezónu tady lidé už budou moci tento prostor využít, a je to vlastně takový ten první velký projekt, kterým chceme propojit vlastně Krásnou Louku a Štěpánku. Vlastně vedle Čedoku už máme naplánovaný výtah směrem dolů, tak aby jsme prostě zpřístupnili tady ty dvě pěkné lokality, které tady máme. Výstavbou lávky a souvisejících stezek pokračuje Mladá Boleslav v dlouhodobém budování cyklotras po městě, které už mají délku přes 20 kilometrů. Zároveň se nová stezka stane součástí projektu Greenway Jizera. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.